Teda ty máš pérovky. Dobrý, co? To víš, kamaráde. Chynata! Kocourek, Procházková, Hejnal, Kolman, Krumbachová. Dobrý den. Dobrý den. To nemůžete hulit aspoň za rohem? Jednu věc těm našim holkám upřít nemůžeme. Že to na nás měli letos dobře vymyšlené. Ale odolali jsme náporu a to je rozhodující. Svobodu má jen ten, kdo si ji zaslouží. Tati. Kačenko, až ráno a žádný odmlouvání. Zvládnou děti, to chce talent.